nejlepší sportovkyní Otrokovic je Valérie Solařová. Tradičního fašanku se zúčastnili desítky masopustních masek. A střední průmyslovka hostila krajské kolo soutěže T-Profi. Dobrý den, přinášíme vám aktuální informace z Otrokovic i blízkého okolí. Otrokovická beseda byla v pátek 9. února až do posledního místa zaplněná příznivci sportu. Vyhlašovali se tam totiž nejlepší sportovci, sportovní kolektivy a trenéři za rok 2017. Super, samozřejmě, to je jako vždycky nečekané a vždycky příjemné, když někdo ocení vaši práci celoroční. Příprava, no tak furt jenom trénování, že jo, to se od bez toho neobejde. A hodně soustředění, hodně nejsem doma, zameškávám školu, ale naštěstí tam jsou střícní, takže tam mi vyhovují. Ale jinak všechno jde na úkor sportu, no. Teďka momentálně mistrovství České republiky na trenažéru a potom už začíná víceméně příprava na vodě, potom na kontrolní závody a případně výběr do reprezentace. Na koníčky se vždycky najde čas, o víkendech nebo ve volných chvílích vždycky něco. Zpívám si aj u tréninku, třeba když hraju písničky na trenažéru v trenažérovně, takže vždycky. Myslím si, že letošní večer byl vydařený a jako je za celý klub jsem spokojený, že jsme získali dvě ocenění v rámci kolektivu, plus tam byla cena za trenéra a plus naopak ještě plus Michalovič byl oceněn jako individuálně sportovec, takže za Pantery jsme velice spokojení. No dneska večer byl opravdu nádherný. Já jsem věděl, co mě čeká, protože znám výsledky, jak se tady daří otrokovickým sportovcům, ale byl to opravdu nádherný večer, takže děkuju městu Otrokovice, všem spolupořadatelům, organizátorům za nádherný večer. Je to tradiční akce, myslím si, že se na to sportovci docela těší, protože to není jenom o tom, že někteří dostanou medaily a jsou na pódiu, ale jsou tady vlastně téměř všichni sportovci z Otrokovic a je to také o tom setkání a o tom chlubení se a někteří zase popisují to, co se jim třeba nedařilo, ale doufají, že v tomto letošním roce, že ty výsledky budou lepší, ale nejde jenom o výsledky, ale jde o to, aby prostě tělovýchova byla v Otrokovicích a hlavně, jak město se snaží to tlačit, aby byla mezi dětmi s tím, že tam máme projekt, který právě oslovuje děti, které chodí už od první třídy do té páté třídy, zdravý pohyb do škol, což jsou u některých zhruba hodina a půl týdně navíc, u některých 3 hodiny. S tím, že prostě pokud my nenastartujeme ty děti směrem ke sportu, nebo nepomůžeme rodičům, protože ta hlavní role je právě u těch rodičů. A my se snažíme jakoby doplnit ty jejich snahy a popřípadě, když tam nejsou, tak alespoň navodit tu možnost těm dětem, že můžou svůj život si organizovat také trošku jinak než ve sportu, ale se sportem, protože sport je vynikající v tom, že umí, děti se učí prostě zavnímat i neúspěchy, překonávat překážky a když je ten úspěch, tak aby pochopili pomíjející vlastně, protože každý úspěch je pomíjející, protože takhle, aby byly úspěchy, musí být i neúspěchy, takže tak to já mám radost, že tady hodně sportovců dobře naladěných a myslím si, že si dnešní večer užijí. Musím říct, že ti ocenění všichni se mi líbili, jak vlastně vítězka v jednotlivých kategoriích, tak to byla paní nebo slečna Solařová, líbily se mi druhé místa, třetí místa, tak kolektiv, tak u těch dětí vlastně, i Jakub Šmédek, vynikající tenista, jejich opravdu ty výkony jsou úžasné, máme tady otrokovické naději, věřím, že bratrům Svojanovským se to musí líbit, že věřím, že určitě odhalili mezi nimi některými ty možná budoucí olympioniky. Co se týče kolektivu Hufa Panthers, vlastně muži vyhráli, jejich dorost byl třetí, mezi tím byly holky vázané dorostenkyně, takže já věřím, že je tu na co navazovat, je tady co rozvíjet a já věřím, že třeba i ty hazenkářky jednou hrát tu Interligu. Dnešní večer je úžasný, já jsem byl Otrokovic, protože jsem patriot a otrokovický jezdí, jsem velice rád, jezdím na tato místa, mám tady dceru, takže to znásobuje, narodil jsem se tady samozřejmě a držím palce
všem obyvatelům Otrokovic, zať to tady skvěta a vypadá to, že si vedete dobře, nebo že si tady vedeme dobře v těch Otrokovicích, a sportovcům gratuluju všem, je to velké ocenění pro ně, je to pro ně motivace. Když jsem viděl ty kolektivní sporty, tak právě jsem si vzpomněl na to, že jak oni to dělají, když chodí na tréninky, jsou to i dospělí chlapi samozřejmě, tak ty už to mají hlavně srovnaný, ale byly tam dorostenky házená, jak oni to dělají, protože říkají, mám dvě vnučky a ty mobily nepustí z ruky, nebo tablety má, já už prostě jim to zakazujem a dávají jim nějaký, ale asi to není. Jsem říkal, je potřeba vymyslet nějaký klíč, jak je o to odloudit takzvaně, a aby se věnovali těm svým zálibám. Nemusí to být sport, může to být kultura a hudebka, nevím co, takže přáli bychom si všichni, aby to bylo motivační něco, co je od té moderní doby odtrhne, aspoň na nějaký čas, hodinu, dvě, tři, co trvá ten trénink nebo ta zkouška nějaká, tak aby nám od toho odskočili a věnovali se svým zálibám. A nebylo to jenom ťuk do nějakých mobilů nebo tabletů nebo prostě tak. Ne? No já myslím, že v současné době je to víc na rodičích než na dětech, protože musí se rodič obětovat a to dítě někam dotlačit do nějakého sportu, zjistit doma, čemu to děcko tíhne, s ním fotbal, hokej, tenis, já nevím, cyklistika. Cyklistika je sice pěkná, ale je to náročný sport a hlavně drahý, protože to děcko musí mít kolo, že? Takže ne každý rodič je ochoten obětovat rovnou 15 000 za závodní bicykl. Ale začít s nějakým sportem, kde to, ty pomůcky nejsou tak drahé, ale opravdu je to jenom na rodičích a musí se těm dětem věnovat a na to sportoviště je dovést. Tradiční fašank neboli vodění medvěda se i letos uskutečnilo díky dobrovolným hasičům hned na dvou místech, v Kvítkovicích i Starých Otrokovicích. Desítky masek dávaly znát, že lidové tradice v našem městě nevymírají. Vodíme vlastně ty po Staré Otrokovici, vycházíme na hasičské zbrojnice u polikliniky, jdeme přes náměstí, Tylovou ulici, tady Stojánkou a teď se vrátíme přes náměstí na Újezdy a potom zpátky na zbrojnici, trasa má asi 12 km a chodíme to tak do těch, od 9 vyrážíme a končíme tak v 1:30, 2. Je nás dneska asi takových 45 až 40 masek a standardně lidi otvírají, spíš ti starší usedlíci, kteří to znají za ty roky, mladší se zaprvé učí. Je to v podstatě tradice letitá, je to vlastně taková ten začátek takové té postní doby přípravy vlastně na Velikonoce. No, takže samozřejmě řeší se to všude někde jinde, někde vodí jak kozláně a my vodíme medvěda. No, tak letošní rok je pro nás trošičku náročnější, protože nám zařádila chřipková epidemie, takže proti předcházejícím letům je nás opravdu málo. Ale přesto všechno je nás bezmála 40, takže si myslím, že ta účast i tak není malá. Tak samozřejmě lidi ti z nás hodně jsou tradičně, takže otevírají. No a samozřejmě jednak nějaký drobný příspěvek, který v podstatě využíváme na fungování našeho hasičského sboru, což máme, já nevím, obrovské množství historické techniky, daleko velmi rozsáhlá práce s mládeží. Jo, a samozřejmě taky náš jako spolková činnost, no a v konečném důsledku peněz není nikdy dost. No. Takže přesto, že nám třeba město Otrokovice přispívá, daří se nám získávat dotace i od jiných organizací, nebo případně dary jak od firem, tak třeba dotace z ministerstva školství, peněz, zvlášť na ty děti, prostě není nikdy dost. No, dáš si se má. Já nebo že doma a babi budu dělat. Já už jsem bylo jenom takhle. Výzadkový bubku. Ne, nechci, děkuju, nechci. No právě. Ráno jsem se vznesl na Jožina z letadla, prášek pěkně klesl. To byl reflex.
Ahoj. Pojďme, jde. Na Bělehrad. Teď já ten šlubu si zvolím říct. Děcka vám to slyšel? Hodně na hasiče Otrokovické. Všechno bude. Ano. Děkujeme. Já to pozbírám, ale na památku. Ne, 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 dobrý, děkuju. Dvacka je podobná. Pojďme. Každý den v jiné barvě. Tak to vypadalo tento týden v základní škole Trávníky. Žáci přišli oblečení jednou v červené, jindy zase v zelené. Každá barva tak symbolizovala určitý den v týdnu. Máme tady akci školního parlamentu. Sami žáci si našli na internetu akci Barevný týden a chtěli se ho zúčastnit, takže jsme se toho ujali a zorganizovali jsme Barevný týden. Jak šly ty barvy po sobě v tom týdnu? Tak první byla červená v pondělí, to mělo velký ohlas, přišli krásně na chystaní, pak byla žlutá, taky byl veliký úspěch. Následovala modrá, to bylo asi nejlepší, to přišli fakt jako i učitelé krásně oblečení. Pak byla černá, to byl takový smutný den teda včera. A dneska je duhová, to měli přijít barevně, ze všech barev, zástupci vlastně všech barev. Znázorňují ty barvy každý den, nějak, mají nějaký význam? Nevím, bylo to vlastně určené přímo tím projektem, to dělá vlastně Hrdá škola, takže vybrali to, my jsme to pouze přejali. A respektovali jsme výběr barev. My bychom to třeba vybrali jinak trošku. Chystáme, Hrdá škola dělá vlastně různé akce, takže byl tam třeba teplákový den, tak možná to taky se toho zúčastníme. A jinak jako náš parlament dělá akce skoro každý měsíc, takže určitě něco zase nachystáme.
Krajské kolo odborné soutěže T-Profi se uskutečnilo ve Střední průmyslové škole Otrokovice. Združené týmy žáků i dospělých soutěžili v manuálních technických dovednostech. Tak pane řediteli, proč hostíte soutěž právě vy? Tak protože jsme škola, která podporuje přírodovědné a technické vzdělávání a to, že ho hostíme právě v experimentáriu, je toho dokladem. Souvisí ta soutěž nějak s obory, které vyučujete na škole? Jednoznačně, jak už jsem řekl, T-Profi je vlastně technická soutěž. Já si na ní velmi vážím toho, že vlastně se týká právě toho, o co se snažíme. To znamená systematická spolupráce se základními školami, s ostatními středními školami a v neposlední řadě také s firmami. Takže opravdu každé družstvo, které tady dnes je, tak je složené ze všech těch tří vyjmenovaných částí. A myslím si, že právě tady tahle ta spolupráce je nádherná v tom smyslu, že ti méně zkušení se učí od těch více zkušených, to znamená od zástupců firem, od dospělých, od našich učitelů a je vidět, že opravdu je to všechny hrozně moc baví. Lovíte mezi žáky základní školy už nějaké talenty? Jednoznačně, tak jako v každé jiné soutěži, teď jsme pořádali nedávno krajské kolo soutěže Mladý chemik, teď vlastně tady tohleto T-Profi. Já si myslím, že každý člověk, který sem do experimentéry a přijde, tak trošičku malinko už je na to udici lovený a že opravdu si žáci a i jejich rodiče uvědomují, že škola je zde, má takové obory technické, jaké má a to vybavení, které zde je na velmi vysoké úrovni. Už dlouho se hovoří o tom, že je potřeba jakoby zviditelnit, zdůraznit a rozběhnout spolupráci mezi firmami, mezi středními školami, mezi základními školami, ale celou dobu nám to nějak, ty ojedinělé akce jsou, ale trošku nám to střípalo. A proto Hospodářská komora České republiky vymyslela tady tuto platformu, na které vlastně se podílejí, na které se může odehrávat spolupráce jak základní školy, střední školy, tak firmy. Je to na to o tom, že se vytvoří více generační týmy, které řeší společně nějaký úkol s tím, že vlastně ti dospěláci, ty zástupci těch firm a pedagogové tady působí jako mentoři. V neděli jsme se zajeli podívat s kamerou i mikrofonem do Zlínského zámku. Sešli se tam amatérští kuchaři, pekaři, cukráři a další milovníci dobrého jídla, aby se pochlubili svými výrobky. Zámecké nádvoří zaplnili zájemci o domácí gastronomii i hned po otevření. Prezentované výrobky si nijak nezadali s nabídkou profesionálu na podobných akcích. Například ekonomka, která si říká Lady Baker, předvedla, že účetní operace nejsou jedinou její doménou. Nabízíme tady sladké, zejména inspirované francouzskou gastronomii. Zájem je obrovský, musíme říct, že vlastně jakmile to začalo, tak jsme měli u stánku docela prázdno, ale zjistili jsme, že lidé nejdříve si dají to slané a potom jdou na sladké, takže teďka už v podstatě vyprodáváme poslední zásoby. Odkud čerpáte inspiraci? Inspiraci čerpám ze svých vlastních poznatků. Nepoužívám vůbec žádné kuchařky, dojdu do obchodu, vidím suroviny, a hnedka mě napadne, co by se z toho mohlo udělat. To je vaše povolání trochu jiné než cukrařina. Jak se vás tomu vede? Jako máte na to vůbec čas? Ano, vlastně jsem účetní a věnuju se daňovému poradenství a ve svých volných chvílích, zejména o víkendech, si stoupnu do kuchyně a je to pro mě takový relax. Kdo oceňuje vaše výrobky nejvíce? Tak nejvíc samozřejmě mý přátelé, kteří jsou úplně úžasní a tak strašně se vždycky těší na to, až jim donesu něco nového, slítnou se na to jak včeličky a začnou ozobávat. No a samozřejmě moje rodina, tatínek, maminka, brácha, úžasní jsou všichni. To je ode mě vše. Na viděnou.